Hezký den, milí pokroví posluchači. Vítám vás u Pokr Podcast by Adele a dneska mám radost, mám tu další ženu. Ahoj, Kristýno. Ahoj. Mám tady Kristýnu Mlíkovou, neboli Kretýnu 28. A už si myslím, že ta přezdívka vám řekne, že to asi nebude úplně česká, klasická česká přezdívka. Kristýno, prosím tě, ty jsi se tady zase po 20 letech vyskytla. Ano. Teď jsi žila ve Španělsku. Jaký je, prosím tě, ten tvůj příběh? Jakože Španělsko, teď jsi rozhodla teda po 20 letech Česko. Jak jsi vlastně dostala do Španělska a jak tohle to celý vzniklo? No, do Španělska jsem se dostala, když rodiče odjeli vlastně na dovolenou. A to mi bylo nějakých 8, 9, možná trochu míň. No, každopádně se jim tam strašně zalíbilo a řekli si, tady je fakt krásný počasí, zůstaneme tady bydlet. Řekli, že prostě dokončím školní rok v Česku a že se odstěhujem do Španělska. Takže rodiče jsou docela impulzivní, ne? No, docela ano. A jak to jako vypadalo pro tebe? Protože tak ty jsi do té doby teda mluvila česky? No. A pak najednou tě teda vzali do toho španělského prostředí? No takhle, jako máma chtěla, abych vlastně nadále i mluvila česky a abych měla dokončený v Česku český vzdělání, protože jí říkali, že by mi jinak neuznali vlastně češtinu jako rodilý jazyk, i když jsem se tady narodila. Tudíž vlastně jsem chodila do školy jak ve Španělsku, tak v Česku. Tady jsem musela dělat rozdílové zkoušky z češtiny a nevím z čeho všeho. Aha, takže docela komplikovaný. Docela komplikovaný. A vlastně do Španělska, když jsme přijeli a tam jsem začala chodit do školy, tak to je 100 kilometrů od Barcelony, katalánská oblast, prostě katalánsko, mluví se jak katalánsky. I když prostě na ulici běžný jazyk španělština, tak prostě ve školách se vyučuje v katalánštině, i španělština se vyučuje v katalánštině, prostě něco úplně jiného. A samozřejmě, jelikož chtějí, aby se cizinci naučili první katalánsky, tudíž jsem neměla ani přístup jakoby na ty španělské hodiny, z kterých vlastně mě dávali do speciální třídy s dalšíma cizincema, kde nás učili zase jenom katalánštinu. Ježišmarja, to je síla teda, tak to muselo být hodně náročné. Takže jsi vlastně učila dva jazyky? Jak je to moc podobný, nebo rozumí si jako ty no, dva? No takhle, katalánština je jakoby zkomolená španělština s francouzštinou. Běžný Španěl třeba z Andaluzie kataláncovi prostě nerozumí. To vtipný. No ale to jsme se ztratili pro mým jazyku někam úplně jako jinam. Já jsem tě ještě chtěla představit víc, abyste vůbec věděli, koho tady mám, protože já už jsem zhruba před půl rokem slyšela o tom, že je nějaká Češka, která žije ve Španělsku a která točí nějaký videa pro Vinamax. To bylo jediné, co jsem o tobě slyšela. Jo? Tak jenom, aby si věděla, že se o tobě tady mluví v Čechách a ani tady nejsi. A teď zase před asi, já nevím, jsme si psali před pár dny, tak jsem slyšela, že jsi byla na nějakém českém streamu a že jsi psala, že se vracíš do Čech. A konečně jsem se dozvěděla tu tvoji přezdívku a mohla jsem s tě jako oslovit a dostala jsem se k tobě. Takže jsem moc ráda, že jsme se tady mohli takhle sejít. Takže to je ten celý příběh zatím. Takže dostaneme se k tomu, co vlastně ty děláš v Pokru. Postupně, teď teda přes jazyk, abych vás uvedla do obrazu. No dobrý, takže jsi ve Španělsku, učíš se tam jazyky, jak to pro tebe bylo náročný vůbec jako naběhnout do toho španělského prostředí, který musí být určitě i o dost jiný než to český, co se týká lidí. A je jako o dost jiný, jako ty lidi bych řekla, že tam jsou milejší, i když jsem to čekala tady horší, ale dobrý, tak jsem mile překvapená. Ale je fakt, že to tam je úplně jiný. Prostě se vším, co se týče i školství, nedá se to srovnávat. Jako lepší, horší? Nebo? Horší. Horší. Není tam vůbec žádný respekt k učiteli, děti tam křičí ve třídě, prostě to tady bych řekla, že neexistuje, aspoň ty učitele, co jsem měla já, to prostě nešlo. No, tak prostě chodila jsem tam do školy, dokončila jsem tam školu, no a poznala jsem svého přítele, který hrál pokr. V kolika letech? To mi bylo nějakých 17, no takhle, byli jsme spolu od 16, ale prostě v nějakých 17 a to, on byl starší, tak už začal prostě chodit hrát pokr s kamarádama a postupně do kasína. No a v momentě, kdy mě bylo 18, tak mě začal učit hrát taky pokr, protože samozřejmě, co chce chlap, chce, že když přijde domů, nedostat seřváno od ženský, že kde zase byl,
tak si řekl, že když jí to naučím a bude tam se mnou chodit taky. A ještě tím, že vyprávět hendičky, že jo? Jo, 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 přesně. Ještě mi u toho může brečet, co jak prohrál nebo to, tak jako, že to bude lepší. Tak to se moc neliší od Čech, to je stejný. No, no, no. Takže vlastně takhle to začalo. Poprvé, když jsem byla v kasínu, tak jsem tam hrála nějaký turnaj, což jsem měla jako docela štěstí, protože v tom kasínu, kde já jsem začínala, což bylo kasíno v Tarragoně, říkám nějakých 100 kilometrů od Barcelony je ta část, tak malý kasíno, kde dělali turnaje za fakt jako malej buy-in, prostě za 20 euro, 30 euro a ten jakoby velký, který dělali jednou týdně, stál 50 a ještě to bylo s večeří. Takže jako úplně úžasný pro začátek. A jaký byly ty tvoje začátky? No, víš, když jsi jako dostávala do toho pokru a pamatuju si, když jsi přišla teda poprvé na ten turnaj, jak se cítila třeba? No, měla jsem strach, jako já nevím, to je takový ten pocit, že lidi na tebe koukají, že tam máš ty žetony, že si úplně říkáš, ježiši, jak hejbnu s tím žetonem, tak prostě co když to udělám blbě nebo tohle. Naštěstí tam je ten krupiér, vlastně dealer, který ti furt jako říká, jako co máš dělat a tohle, což jako bylo fajn, kor pro začátečníci, ale prostě furt jsem čekala na nějakou tu dobrou handu, že jo? Jasně. Furt jsem zahazovala všechno, no a ve finále to nedopadlo nějak moc dobře, bych řekla, ten začátek. Ale tak říkáš, že jsi měla štěstí, takže pak se nějak začalo dařit? No jo, jo, pak se začalo dařit, pak mě jakoby začal přítel taky učit, jako, že můžu taky hrát trošku jiný karty, než jenom esa, krále, kvíny a že vlastně musím využít toho, že jelikož jsem doteďka hrála furt jenom ty dobrý, takže i když otevřu nějakou špatnou nebo trošku horší, takže se nic nestane a tou chvíli se mi začalo dařit. Řekla bych, že možná i víc než teďkon, protože teďkon už je to takový, že můžeš mít všechno, že nemáš jenom ty dobrý handy, takže... A jak jsi cítila vlastně v tomhletom prostředí, protože je to, jednak já bych řekla, že to je takovej možná i mýtus, teda aspoň tady v Čechách, kde lidi se trošku bojí vlastně jít do toho kasína, že nevědí, co tam mají očekávat a jestli je prostě tam někdo, já nevím, neokrade nebo něco takového. Já dělám školu pokru a vím, že dost často ty lidi právě začínají na internetu, protože se bojí někam takhle přijít. Jak ty ses cítila v tomhletom prostředí, protože je to prostě trošičku jiný svět? No, já jsem se tam cítila dobře, protože jelikož Tarragona není zas tak velký město a furt tam chodili ty stejný lidi, tak ve finále jsem se s nima zkamarádila a i jakoby poprvé, když jsem tam byla, tak můj přítel už je znal, tak to bylo takový jako friendly. Prostě to, proto říkám, že jsem jako v tomhle měla štěstí, že ty začátky pro mě byly dobrý. No, potom přes ty turnaje jsem se dostala na Cash Game. Tam to už bylo jako, to už bylo něco, protože to bylo 100 euro minimum buy-in, jako abyste si sedli na 1-3. A to bylo po jaký době? Po jaký době? Po několika měsících potom, co jsem začala mít jakoby výhry z těch turnajů. Takže nejdřív ten, jsi si vyzkoušela prostě ten turnajovej a potom si šla na cash game. Jaký byl přechod turnaje cash game? Jak jako vnímáš, co tě baví třeba teď víc turnaje, cashovky? Jsou hráči, že jo, který se specializují spíš na cashovky nebo na cash game? Co tebe chytlo víc? No, mě víc chytlo to cash game. A kort, když třeba se dělají velký festivaly třeba v Barceloně nebo to, tak to cash game je jako fakt dobrý. Ale co se týče turnajů, tak třeba co se na streamování, tak to vidím lepší, protože to je víc zábavný. Takže hraju oboje. Takže to mixuješ. No, dobře, a takže ty ses dostala do kasína, já ses tam seznámila s lidma, to znamená, že to pro tebe bylo docela jako příjemný vstup tam. A jak ses potom, nebo já vlastně nevím, jestli se tím živíš, nebo jestli děláš ještě něco jiného, nebo jak to máš teď nastavené tohleto? No, dalo by se říct, že se vlastně živím pokrem, protože hraju pokr, streamuju pokr, komentuju pokr a prostě celý můj život se točí kolem pokru. Takže ano, živím se pokrem, ale nejenom hraním. Rozumím, máš spoustu aktivit okolo toho. No a jak ses postupně dostala k tomuhle tomu? Tak dejme tomu, to je jak dlouho, co jsi začala hrát, to znamená nějakých 10, tak nějak. Před 10 lety. Takže jsi začala hrát. No a jak postupně se přidávaly ty věci, nebo jak jsi postupně dostala k těm dalším věcem? No, postupně jsem se k těm dalším věcem dostala tak, že jednou vlastně hrála jsem ten cash game, potom samozřejmě ty turnaje byly vyššího buy-inu, tam jsem poznala víc lidí. Já vždycky jsem taková, že prostě se s těma lidma všude bavím a dělám si prostě v kasínu kamarády. No a jeden vlastně z těch kamarádů mi řekl, ty měla by si začít streamovat, protože myslím, že by na tebe prostě lidi koukali a že seš taková zábavná.
No a tak jsem si řekla, no tak jo, koupila jsem si kameru, takovej úplně mikrofon pro začátečníky a začala jsem streamovat. Nevydrželo mi to dlouho, asi prostě nějaký 2 měsíce a tohle, ale jako dobrý. Potom... Ty začátky, promiň, že tě přerušuju, jsou těžký, ne? Že na tebe nekouká vlastně moc lidí a děláš to tak jako sama pro sebe, nebo jak si to no... měla ty? Ne, že by na mě nekoukalo dost lidí, protože jsem měla vlastně štěstí v tom, že ty ostatní streamerři, když streamovali, tak mi potom dělali vždycky raid, takže mě poznávalo víc a víc lidí, protože v momentě, kdy já jsem začala streamovat, tak třeba byly jenom 3 streamerři, kteří prostě streamovali poker, takže jich bylo jako fakt málo. Ale nevím, prostě tam jsem žila jenom pokerem, tam jsem jenom hrála, tam jsem neměla prostě, že by mě sponzorovala nějaká firma nebo něco a nevím, prostě to bylo všechno full poker. Pak jsem si dala pauzu, protože nevím, jak jsem toho už měla prostě dost. A přestěhovala jsem se potom na Tenerife, na Kanarské ostrovy, prostě Tenerife. Tak krásný. I s tím přítelem, anebo sama? S tím přítelem. Tam mě chytnul covid. Ve Španělsku byl trochu jiný, protože tam nás nenechali jako vůbec chodit na ulici bez povolení. Prostě jenom maximálně vyvenčit psa, bez psa jako vůbec jako se na ulici nesmělo. Tak jsem si řekla, no tak jako co budu dělat doma. No tak jsem se zase vrátila k těm streamům. Tam už jsem si koupila jako lepší kameru a to. A začala jsem streamovat. No a najednou mi prostě na Twitter napsal prostě jeden... nevím, pracovník, jak bych to nazvala, prostě známá tvář Vinamaxu, jestli bych měla zájem pro ně začít prostě streamovat. Tak jsem řekla, jakože jo, jakože proč ne? No a vlastně takhle jsem začala streamovat pro Vinamax. Už tam jsem asi 3 roky, nebo 4. Prostě fakt jako už dlouho pro ně streamuju a je to prostě super. Když si začala streamovat pro Vinamax, tak byly ty jakoby začáteční podmínky stejný jako teď, nebo jak to třeba oni mají nastavený? Já třeba vím, že u GG jsou nějaký jako, dejme tomu, fáze, nebo je to nějak jako rozfázovaný, samozřejmě, když je někdo začátečník a pak jako je tam delší dobu. Jak to třeba má nastavený Vinamax tohleto? No, Vinamax si ty lidi vybírá, to není jako, že kdybys tam třeba poslala, nevím, životopis, že by tě vzali, oni si to vybírají. A jelikož já už jsem měla docela vysokou sledovanost, tak vlastně nabídku, co mi udělali, byla úplně stejná, jako co měli ty ostatní lidi, kteří už tam pro ně pracovali. Což jako, tak to řekla, jako, že no, tak to je snobý, to když ti hned napíše Vinamax a dají ti prostě nějakou super nabídku, tak to chceš. Co potom přišlo? Ty jsi teda začala streamovat. Ty jsi asi jako přirozeně ukecaná, vypadá to tak. Ale jak třeba pro tebe to bylo jiný nebo náročný, nebo cítila jsi tam nějaký jako výzvy, třeba v čem jsi se musela zlepšit, co jsi musela doučit? Nebo... No takhle, jediný, co mi řekl Vinamax, bylo, že na mých streamech jsem říkala strašně moc prostých slov. Prostě, ale to byla část toho streamování, jako, že rozumím. Když jako... Já, prostě to nemám nic proti ostatním hráčům, ale to bylo prostě... část toho streamu. A prostě mi řekli, že jestli chci streamovat pro ně, takže musím přestat říkat prostě zprostý slova, že to nejde. Na oficiálním kanále tohle nejde. No, tak to byla pro mě výzva. Prostě se vždycky zabrzdit a teďkom to. Lidem to přijde strašně vtipný a hlavně dodnes dělám stream jak pro Vinamax, tak na mém kanále. Na mém kanále si říkám, co chci. Na Vinamaxu ne. Tudíž lidi vlastně, když mě vidí na mém kanále, pak jsou na Vinamaxu, tak říkají, tady je něco divného, tady to prostě ne. Že to a říká, už se mi po tobě stejskalo. Takže to je takový ten rozdíl. A potom taky, že vlastně, když hraju na Vinamaxu, tak se snažím vždycky jakoby vysvětlovat, co dělám, proč to dělám, co může mít vlastně... ten druhý hráč a tohle. Jo, že to je taková víc edukace. Je taková víc jako edukace, za to na mém kanále prostě tam kecáme úplně o všem, že jo. A u toho hrajem, takže to je takový ten největší rozdíl. No takže to je vlastně super, ne? Napadlo tě, že se někdy budeš živit jako tvojí zábavou? Ne, jako v životě mě nenapadlo, že v momentě, kdy se začnu učit pokr s mým teďkon už bývalým přítelem, tak jako vydrželo nám to dlouho, celá skoro moje pokrová kariéra, jsme byli spolu, ale říkám, nikdy mě nenapadlo, že to, co vlastně on mě naučí, takže potom z toho budu mít vlastně práci. To bylo takový nečekaný. No. A jestli se můžu zeptat, proč se stěhuješ do Čech? Je to teda proto, že to nevyšlo s přítelem, nebo nějaká změna? Ne. Já jsem minulý rok,
jsem sem jezdila prostě každý měsíc, každý dva měsíce, abych tady hrála v kasínech. Mm-hmm. Jo, sice třeba lidi jezdí do Barcelony, aby hráli tam, jenomže počet lidí, kteří se věnují pokru na pokrovém stole v Barceloně, je prostě strašně vysoký. Třeba tam můžete mít dva turisty, ale zbytek turisty, uh-huh. ale prostě zbytek tam hraje pro peníze uh-huh. a prostě se tomu fakt uh-huh. věnuje. Za to tady v kasínu. Tady prostě je tolik cizinců, co chodí do toho kasína a co prostě je tam je. Co tam je for fun, což je prostě snaží a řekla bych, že výhodnější. Uh-huh. A kam jsi chodila hrát tady? Tady jsem chodila hrát do Ambasadoru, do Showdown a taky jsem byla v Rybai Stars. A už jsi byla i v Hiltonu, protože teď tady, já nevím, jestli už jsi se rozkoukala tady na tom rybníčku, tady v tom našem českým, ale teď se tady chystá strašně moc nových projektů. A na druhou stranu samozřejmě, jak k tomu se dostaneme, tady jsou nějaký legislativní takový jako problémy, které tady začínají příštím rokem asi jako vypuknou, už to je jistý, už se to schválilo. Ale přesto tady rostou jako velký kasína, posouvají se za Prahu, protože jsou prostě z těch měst jako vytlačovaný. Takže si myslím, že teď tady je vidět takovej další jako pokrovej boom, bych řekla, že je to taková zajímavý období, že se prostě tady děje spoustu věcí. Kde se tě třeba hrálo nejvíc, když bys to měla porovnat, všechny ty místa, kde jsi byla, třeba se Španělskem, tak co je třeba tady v kasínech jinak, než tam u vás, třeba na co nejsi zvyklá? Nebo tam ne u vás, teď už je to tady jo. U nás. Je jedna věc, která snad existuje, neexistuje jenom v Česku, ale prostě ve Španělsku není. Uh-huh. To jsem viděla v kasíně, to mi přišlo strašně takový jako divný, je, že třeba ta henda skončí na tárnu, no, a ty můžeš zaplatit krupiérovi, aby ti ukázal, co padlo v tom riveru. Mm-hmm, jo. To ve Španělsku neexistuje, tam prostě ne. A nikdy bys mu řekl, že mu zaplatíš, tak prostě ti to neukáže. Mm-hmm. Ale já se přiznám, jak cash game hraju velmi výjimečně, takže a to se děje jenom tam, turnajích ti to neumožní, ale se přiznám, že tohle to nevím ani, že vlastně cashovky skoro nehraju, tak to je zajímavý. Jo, no, pak další zajímavost je, že třeba jenom v Madridu, se ten pokr hraje opačně. Jako proti hodinovým ručičkám. Aha. Takže to je takový jako divný, když jsi zvyklá prostě hrát v normálním kasínu třeba v Česku, tak ty prostě čekáš jako to, ale jsi na řadě ty. Není na řadě ten na té druhé straně, tak je to takový jako trochu matoucí. No to jo. A jak tomu došlo? Víš to, no, protože vím, že byl nějaký zákon, co se týče jakoby hry a tady to, ale vím, že Chiribito, což je jedna španělská hra s kartama, tak se vlastně hrála takhle jako proti hodinovým ručičkám a v Madridu to prostě takhle zůstalo. A prostě jeden ten herní zákon, který byl v Madridu za Franka, mi říkali, tak vlastně udělal, že to bylo takhle. Všude se to změnilo, tam ne. No a prosím tě, jak je to třeba, když se dostaneme k té legislativě, tak jak je to ve Španělsku třeba vůči Čechám? Protože teď v Česku, Vinamax třeba, za který ty teď streamuješ, tak byl i v Čechách, došlo tady k nějakému různému omezování, vlastně stížení podmínek pro všechny ty online herny. Teď taky mimochodem teda odešla jedna online herna z Čech, protože se tady budou zase dít nějaké ty změny. Jak třeba to má vývoj ve Španělsku tohleto? No, ve Španělsku, co se týče legislativy, tak ta se změnila asi před rokem nebo dvouma, ale furt jakoby mění a furt k horšímu. Prostě my tam máme jednu věc, která se jmenuje Loteria de Navidad, což je, že lidi si můžou kupovat volně losy na státní loterii. To je v pořádku. To je v pořádku. Všichni tam můžou hrát prostě loterii, ale co se týče prostě pokru, tak ne. Pokr je prostě hazard a pokr prostě musíme trestat. Aha. Takže španělský hráči, prostě pokroví, který hrajou ze Španělska, tak třeba co se týče turnajů, třeba na Vinamaxu, to je jedno, i prostě na jakýmkoliv jiným softwaru, můžou hrát turnaje jenom do výše 250 eur. Nemůžou utratit za ten turnaj víc jak 250 euro. To znamená, že když je třeba high roller vstupný 250, tak máš jenom jednu možnost, protože jakmile ti vyřadí, tak už nemůžeš udělat reentry. Uhum. Ale v tom stejném turnaji hrajou Francouzi a můžou udělat jich třeba 5, 6, to je jedno, nemají prostě omezení. Jasně.
turnaje, které jsou třeba ve Francii, jako je Purple, který stojí 500, ve Španělsku neexistuje, protože se nesmí hrát. Když je nějaký main event, třeba jak pořádá Vinamax za 50 euro, tak prostě nemůžeš němu tratit víc jak 250. Takže je to takový jako fakt jako nefér. Mm-hmm, to teda. A teďko ještě nedávno přišli s nějakou novou reformou toho práva, že pokroví hráči jsou teď považovaní za sportovce. Ale to není jako, že by to bylo lepší pro ně. To je, aby museli odvádět ještě vyšší daně. Že i když vlastně žiješ mimo Španělsko, odvádíš daně mimo Španělsko, tak pokud půjdeš hrát ten pokr do Španělska, tak prostě seš sportovec a budeš muset odvádět část daní ve Španělsku z té výhry. Jo, takhle. A tam je to tak, že už ti to odešte to kasino, nebo ty to musíš potom zdanit? Jako... Ty to musíš zdanit. Kasino ti dá celou částku. Aha, to je zajímavý. No, no tak to tady se teď taky zhoršuje, to nevím, jestli se taky postřehla, že tady se to teď ještě bude. Ne. No, tak pozor na to. A teď se právě má zavádět, že bude daň už od 50, výhry 50 tisíc korun, takže už ale potom... Ale furt je nižší než ve Španělsku. Ve Španělsku není od 50 tisíc, ve Španělsku je od možná prostě... jednoho eura, to je jedno, je prostě takhle. Všechno, co vyhraješ, to daníš. Takže... To je trestný. A takže se stěhuješ za lepšíma podmínkama. Takže se stěhuješ za lepší podmínek, protože tam přijde jako na to, jakou částku, tak čím víc, tím víc daníš. Prostě. To je brutál. Tím víc procent, myslím, to není jako, že by to bylo... Jo, takhle. Jo, takhle ještě. No takhle. Aha. To je. Třeba známý hráč Martin Roca vyhrál na rozvadově jeden, nevím, to bylo ten World Series, něco vyhrál nějaký milion eur. 400 tisíc euro pro Španělsko, pro španělský daňový úřad. Prostě to je brutál. No, tak jako si to vem. Čím víc vyhraješ, tím víc odevzdáš. A když neodevzdáš, tak máš prostě velký problémy. A hlídají si to jako dobře, protože třeba tady v Čechách se teď řeší zase, jak si to budou hlídat a jak, jako, samozřejmě, jak to dokážou ošetřit, aby se vlastně všechny tyhle ty drobné výhry, že jo, vlastně do toho jako započítali, protože když budeš hrát po různých kasínech v České republice, tak nevím, jak tady v Čechách je ta státní správa taková, bych řekla, pořád ještě neúplně dokonalá. Takže myslím si, že bude i docela složitý jako všechny tyhle ty výhry třeba sečíst, aby někdo vůbec dohledal, kolik ten člověk našel. Třeba je podceňuju, třeba se to zlepší, ale myslím si, že v tohle to bude jako jeden takový kámen úrazu. Ale tam teda už je to vyřešený. Že... No, co se týče turnajů, tak ano. Co se týče cash game, tak to odvádí kasíno. Jo. Vlastně procenta. Nevím, jestli to tady funguje stejně. Myslím si, že jo, že to taky vlastně jediná věc, která mě tady zarazila v těch kasínech, je, že vlastně dostáváš kartičku a peníze, které měníš, jako já nevím, třeba přijdeš, máš 10 tisíc, dostaneš žetony, tak musíš tam tu kartičku nahrát. Což se mi moc nelíbí, protože tam máš, že Kristýna vyměnila 10 tisíc, Kristýna vytáhla, nevím, tolik a tolik. A už je to záznam. Chápu. Tady ty záznamy tam prostě nemáme, co se týče cash game, jenom u turnajů. Tohle to je, si myslím, jenom v Kings, že to snad není zatím nikde jinde. Je to v centru. Jo, je. Mm-hmm. Aha, no vidíš, tak víš víc než já. No tak uvidíme, jak to bude teď, jak to bude hlídaný. No, ale tyhle ty změny jsou vždycky samozřejmě nepříjemný a my všichni pokroví hráči víme, že pokr není hazard, ale pokr je sport, i když to nechceme danit jako sportovci. To jo, no. No a co ty, prosím tě, když takhle jezdíš za pokrem, tak mám rovnou dvě otázky. Jedna je, jaký byl nejzajímavější turnaj pro tebe? Co, jako, ať to vezmeš z jakýkoliv stránky. Nejzajímavější místo nebo událost nebo... Nejzajímavější, jako bych řekla, jako že fakt to, je, že jsem skončila 3 pozice od toho, abych vytáhla vstupenku na EPT. Oh. To zabolelo. To bolí. A ještě k tomu ta henda byla prostě na to fakt, jako, že se rozbrečí, že si říkáš, já nevím, proč jako vůbec riskuje ty čipci, když jako no, už jasně, to měl. No. No, tak to byla taková jako nejzajímavější, že jsem si říkala, to pak seš fakt zprostá. Ne, já nejsem normálně zprostá na lidi ani v kasinu, ani to je jako na streamu, rozumím. Ale takový jako zábavný. Jako, jo, chápu. No, že já nikoho neurážím, to je prostě jenom takový... Je to jako, to ulevení se, si, já tomu rozumím. Ne, ale ne? To není jako, že bych byla naštvaná, to už mám nějak jako za ty roky... Vyřešení sama se sebou, prostě, i když třeba prohraju SA s něčím, tak prostě je to takový, no, prostě pokr, no, tak se nese. Ale je to takový, jako, že spíš jako ty lidi se zasmějou, že mu prostě něco jako řekneš. No, to. Ne, ale jo, to bylo prostě na rozbrečení. Ale třeba takhle, nevím, to bych řekla, že byl jakoby nejzajímavější. A to bylo naživo nebo online? Naživo.
A kde to bylo? V Barceloně. Barceloně to, no. to mrzí, no, to je škoda. Vždycky si chci zahrát takovýhle turnaj. A tak třeba se k tomu dostaneš ještě brzo. Jo, doufám. No a nějaký pozitivní třeba? Pozitivní, nevím, spíš jako online. Třeba pozitivní teďkon. Zrovna, ani to není 3 týdny, co jsem vyhrála jeden turnaj. A jako dobrý, ale ne jako úplně tak dobrý. Já furt čekám na nějakou tu trefu. Na nějakou tu trefu, jako fakt jako dobrou, jako velkou výhru. To prostě, nevím, maximálně, co jsem takhle vyhrála na turnaji, tak v přepočtu na českých by to bylo nějakých 120 tisíc. Prostě není to špatný. Ale mohlo by pořád to být ještě lepší. Není ono. Prostě vždycky, když jsem měla nějaký ten velký turnaj a udělala jsem třeba deep run, tak potom v 20 left se to tak nějak jako začalo to a blbý. Ale přijde to, přijde. Hele, to jsou pokroví hráči, vždycky my si z tohohle děláme srandu, ale já chápu, o čem mluvíš, já mám ten stejný problém. Já neumím ty turnaje dovíst do konce. Já se dostávám daleko, ale pak prostě tento finále, buď tam je nevytočím tu točku nebo několik těch toček, který bych potřebovala, a taky si říkám, že se to zlomí. Ale pokroví hráč vždycky, když vyhraje, tak si říká, že sice vyhrál nějaký peníze, ale vždycky vyhrál málo. A když už vyhraje to první místo, tak si říká, bylo to málo. No, přesně. No, to je taková legrace. No a prosím tě, další otázka. Jak ty se cítíš jako žena v pokru? Protože pořád si, myslím si, můžeme jako říct, že žen v pokru není moc. Může to být samozřejmě výhoda. Přesně tak, že to, že když je maximálně 5% v tom poli celého mužů žen, tak samozřejmě si jich přesně víc všimne třeba Winamax nebo nějaká další společnost. Takže určitě můžeme se bavit o tom, že je to velká výhoda. Ale může to být i v něčem nevýhoda. Jak ty vnímáš tohleto? No, já to vnímám jako, že ty hráči mě jako berou, jako že dobrý. Vnímám to ještě jako pozitivum, že prostě vždycky si myslí, jako že máš tu nejlepší handu, prostě tě podceňujou. A nebo právě naopak, že prostě ti chtějí ukázat, jako že oni jsou lepší. A tím vlastně tě taky podceňujou, protože to je pro tebe jako lepší, že jo. No, ale je fakt, že to má taky jako, ne nevýhody, ale to se ti může stát všude, nejenom v kasínu, ale že prostě vždycky narazíš. Ne vždycky, ale můžeš občas narazit prostě na nějakého toho sprostýho člověka, který prostě ti řekne věci, které se nehodí ani prostě k pokrovému stolu, ani mimo něj prostě. Takže tak. To je, ale já teď s tímhle můžu říct spojenou historku. To mám čerstvý zážitek a nebyla jsem teda na pokru, byla jsem doma a přišel mi tam, já jsem mu říká kotlař teda, ale pan zkontrolovat kotel. Ten byl tak strašně nepříjemný, že já jsem si říkala, už jsem si říkala, jako co si vezmu do ruky, jo, kdyby náhodou něco, protože mi nejdřív říká, no já většinou chodím, tam jsou ty starý lidi a to vy jste taková kočka, to jsem neměl dlouho, to já tady u vás budu díl. Pak tam byl 2 hodiny, vůbec nechápu, co s tím kotlem dělal. A pak mi ještě říká, že mi ukáže, jak ten kotel se má kontrolovat, aby náhodou se něco nestalo. A říká, no ale já nechci, abyste tady před mnou vohybala, to by možná vypadalo jako neslušně, a já bych se třeba podíval jako a takovýhle narážky mě. A to říká, to doma, že já sama jsem tam byla, to říká, to snad není možný. Tak tohle se občas stává i za tím pokrovým stolem, teda ne v soukromí, to je samozřejmě horší, pokud tam není nikdo další, ale jsou to takový jako nepříjemné věci, které kolikrát ani nechceš, chce se soustředit na pokr. Někdy to samozřejmě vezmeš jako legraci, ale někdy je to prostě, se to nesejde i s tou náladou a říkáš si, že ten člověk je prostě debil. No, no. Asi tak, no. Ale celkově bych řekla, jako, že je dobrý, že prostě ženy jsou vítané v pokru, že prostě nevím, i třeba takhle jsme o tom měli jako rozhovor, takhle jako s chatem, když jsem dělala stream, tak jako říkali, jako, že jsou rádi vždycky, když tam je nějaká jako holka, že to je milý. Ale je fakt, že teďkon tam je taková jako kontroverze v Španělsku, která se jako hodně řeší. A to, jestli by měly existovat turnaje jen pro holky, anebo ne. Protože, když si to vezmeme, tak je to vlastně diskriminace i pro kluky. Protože se říká, jako že jo, aby přišlo jako víc holek, aby jako hráli ten turnaj a tohle. Ale vlastně je to, není to i dobrý pro tu holku, protože když si zvykne hrát jenom s holkama, tak potom vlastně hrát s těma klukama, je to taky jiný. A nevím, prostě taky kluci mi říkali, jako, že jim to přijde nesprávný, že oni třeba taky nechtějí být s holkama, že prostě se jich bojí nebo to, protože jsou kluci, prostě, který jsou strašně stydliví a že taky by chtěli mít jako svoje vlastní turné. Takže nevím, je to takový jako kontroverzní, ale chápu, že třeba firmy na tom dělají jako hodně peněz a
vlastně, co si budem. Já třeba do těch turnajů se zapisuju jenom kvůli tomu, že vím, že prostě ty holky normálně nehrajou pokr, takže je tam prostě, slabší pole. Je to výhodný. No. Největší úspěchy jsou z ladies, takže no. Takže jo, já ti rozumím, o čem mluvíš. A ta hra je tam jiná. Jako jo. Samozřejmě je ta hra úplně jiná, než když hraješ v turnaji, kde hrajou i chlapy, protože prostě je tam možná i jiná dynamika. Já teda mám jako spoustu historek, jako třeba z rozvadu asi pamatuju. Hráli jsme tam VSOP C, VSOP Circuit. Bylo to neuvěřitelné, jako to, co se tam sešlo. A starší ženy a mladší. A víš, taková ta dynamika tam pak občas jako z toho bouchne hlava. Jo? Možná, že pak jsou lepší ty turnaje s těma chlapama. Ale je to zajímavý pohled. Já vím, že nedávno se stala jedna věc, kdy naskočil do ženského turnaje muž, který řekl, že se cítí jako žena. Ve Španělsku. Uh-huh. A bylo to přesně jako, že jako protest, dejme tomu, nebo? No takhle. On jako ve Španělsku to je strašně nevyvážený, protože teďkon, jako je to možný říct, ale teďkon, když dáš falešní udání, já třeba dám falešní udání na přítel, že mě zmlátil, oni přijdou, policajti si ho odvedou, automaticky bez toho, že já bych měla, nevím, nemusím mít vůbec nic na obličeji, vůbec nic nikde, tak stráví tu noc ve vězení a bude čekat na rychlej soud. Nemusím mít vůbec nic. Takže vlastně je to křivý obvinění. Když se prokáže, že to je křivý obvinění, já z toho nemám žádný problém. Aha. Takže vlastně tam je strašně moc křivých obvinění. Tím vlastně můžeš docílit, že třeba já nevím, když seš vdaná, vyhodíš takhle manžela z bytu, dostane, že se tam nemůže vrátit, on nadále musí platit. Aha. A nemůžete z toho bytu vyhodit. Prostě je to takový jako fakt, že pro chlapa je to hodně nevýhodný a vlastně jako nebezpečný být chlap ve Španělsku. A vlastně tady ten, který se prohlásil, jako že se cítí jako žena, aby hrál ten pokrový turnaj, tak to nebylo kvůli tomu, bylo to kvůli tomu, že má dvě děti a že vlastně jenom kvůli tomu, že je to chlap, tak nedostal stejný výhody, jako kdyby to byla ženská, co se týče podpory na děti, co se týče tohohle, protože mu ta žena umřela. Aha. A vlastně na ty děti sám. A vlastně proto tohle to udělal. Rozumím. A vlastně to udělal jako i ve formu jako protestu v tom pokru. Ale jenom vlastně takhle jako co se týče jakoby těch dětí a vlastně celkově toho systému. Ne, jenom, ne jako kvůli tomu, jenom že jako nejenom kvůli pokru, přesně. Jasně, no. Rozumím. To je dost jiný teda oproti Čechům zase, nebo no. Čechám, protože v Česku tady zase, pokud tě někdo znásilní, tak ty naopak musíš dokazovat, že tě znásilnil a ještě se tě ptají vlastně na policii, jestli si to chtěla a já nevím, takovýhle věci, že se o tom se teď hodně mluví, že je to téma, ale myslím si, že je to pořád ještě hodně v začátcích a rozhodně je to jako míle vzdálený od toho, co říkáš ty ve Španělsku, no. Že samozřejmě chápu, jak to podáváš, tak je to určitě nevýhoda a je potřeba, aby to bylo někde mezi, no. Ale je zase super, že aby to bylo vyvážené. Ale je zase super, že se v tom něco děje, že se snaží ty dva světy někde potkat a snad se někdy podaří to vyvážet. Snad jo. Poslední otázka. Co ty očekáváš od toho, že ses vrátila do Čech? Proces, to nevím vlastně, jestli jsi mi to zodpověděl, ale já jsem se ptala a nevím, jestli vlastně, proč jsi vrátila a co od toho očekáváš, že jsi vlastně vrátila? Vrátila jsem se kvůli tomu, že jsem tady nikdy nežila a řekla jsem si, no, narodila jsem se v Praze, vlastně žila jsem tady jenom jako malá a nikdy jsem si tady nevyzkoušela žít a vždycky, když jsem sem jezdila, protože třeba, jak jsem ti říká, minulý rok jsem tady strávila hodně času tím, že jsem sem furt jezdila do těch kasín, tak jsem si vždycky říkala, tyjo, tady je to tak hezký, říkám, měla bych to zkusit. No a tak jsem se v lednu rozhodla a přestěhovala jsem se. Líbí se mi to, tady je to ošklivý počasí, co tady máte, je úplně úžasný, je to super, Praha je nádherná. No a co od toho očekávám? No, řekla bych, že co se týče jakoby budoucnosti, takže že Česko jí má jako mnohem lepší, než to, co jakoby čeká Španělsko. Takže tak. Takže jsem spokojená zatím. A to chtělo o tebe dost velkou změnu šatníku, ne? Oproti Španělsku. Jo, přesně. Teďkon jsem si nedávno musela koupit zimní boty. Neměla jsem, jediný, co jsem měla zimní, bylo tenisky, nemám jako nic to, musela jsem si koupit jako fakt ještě jako hodně zimní tady, boty. Co byl. A co takhle to, že mi teď konzulzí oko furt jo. Z té zimy, ale to přejde. Dobrý. No ale ještě, že teda se k tomu vrátím, tak tvoji rodiče byli dost impulzivní a prostě si řekli, že se jim líbí ve Španělsku, tak se přestěhují tam. A ty vlastně, tam. A jsou tam pořád. A ty vlastně si asi zřejmě zdědila to samý, ty prostě si řekli, že se přestěhuješ jen tak do Čech. Znáš tady někoho, máš tady nějaký přátelé? No, mám tady nějaký přátelé vlastně ze základky, jak jsem dělala ty rozdílové zkoušky.
tak jsme nějak jako udrželi kontakt. No a kam jsi chodila na základku? Ve Vršovicích. Jo, takže jsi bydlela v Praze. V Praze jsem bydlela, no. A tudíž vlastně, a mám tady část rodiny, takže tady znám lidi. Ale to není jako, že bych se ze Španělska najednou přestěhovala to. Já jsem byla ve Španělsku, byla jsem, ještě za mladá jsem bydlela přes půl roku v Anglii, pak jsem, nevím, furt jsem cestovala, tykom poslední 3 roky jsem bydlela na Tenerife, to jsem nebyla s rodičema, ty bydlí furt jako Barcelona, že jo, takže... No a Tenerife, ještě nový témata, prosím tě, jak se bydlí na Tenerife, to je super, ne? Dobrý, není tam zima. Ale ty si teď tu zimu chtěla. No já jsem tu zimu chtěla, že jo, ale jako bydlí se tam dobře. Já jsem si furt myslela, že budu mít ten pocit, že jsem na tom ostrově a že tam je všude voda, ale ne. Když tam seš, tak prostě to je úplně něco jiného. A navíc, tam je všechno tak levný. To je prostě neuvěřitelný. Že třeba máš za 3,20 € máš kafe, dva takhle jako malý chlebíky s avokádem a jogurt s mysli. A ještě k tomu pomerančový džus. Ne. Jo, 3,20 €. To prostě jsem si říkala, tyjo, to nikde jinde. No, to nikde jinde ve Španělsku neexistuje, prostě jenom tam. A tady v Praze, tady jako s těma cenama, to je hrozný, kam se to vyšplhalo. A teď ještě jsem četla, to jsem myslela, že už mi vypadnou oči, že se má příští rok zase o 5-10% zdražovat jídlo. A teď jsem byla, já se říkám, že už vypadáme, když mi je 60, jo. Ale my jsme se přestěhovali nedávno, 3 roky, už to je za Prahu. A takže takový to kafíčkování, jak já jsem jako hodně chodila, kafíčko a něco, tak úplně není na tom běžným jako denním životě, takže občas prostě někam zajdu. A teď jsem byla minulý týden v Praze, dávala jsem si někde míchaný vajíčka a chtěli po mně 250 korun. A já už jsem si říkala, že jako se někdo zbláznil, protože prostě jako dát 2 nebo 3 míchaný vajíčka s chlebem a máslem za 250 korun, tak to už mi opravdu někdo jako něco věší na nos. Jo? Že mi to přijde fakt, jako že se ty lidi zbláznili. Nevím, jak to vnímáš ty zase jako vůči Španělsku. Je to srovnatelný tady ty ceny? Je to srovnatelný, hlavně Katalánsko je nejdražší část ve Španělsku, takže jo, je to hodně srovnatelný. A hlavně, pokud ti tam dají třeba jenom takhle něco jako na dekoraci nebo avokádo, no tak prostě platíš dvojnásobek. Super, ale já myslím, že bychom měli ještě spoustu témat. Myslím si, že to není poslední rozhovor, který spolu máme. Dneska už to ukončíme. Děkuji, že jsi přijala pozvání a budu se těšit příště. Dobře, děkuji.